Krásný den, knihomolky a knihomolové. Vítám vás na Václavském náměstí a já vím, že máte chuť na dobrou kávu. A co je lepšího, než dobrá káva v obklopení knih? My v naší prodejně na Václavském náměstí máme skvělou kavárnu a tak se na ní teď společně podíváme a třeba nějakou dobrou kávu ochutnáme. Tak pojďte za mnou. Rychlostí blesku jsme se přenesli do naší nádherné knižní kavárny a já mám chuť na nějakou kávu. Mohu si objednat kávu? Dobrý den. Určitě. Jakou si dáte? Tak já si tady dávám zpravidla flat white, tak dnes mu zůstanu věrný, takže prosím, jeden flat white. Kávu bereme od pražírny Project Fox, která vybírá každé zrnko jenom pro vás, aby ta káva byla úžasná a moc vám chutnala. A než se káva připraví, tak já bych vám o této kavárně něco pověděl. Nemusíte si sem přidat jenom kávu, máme to tady mnoho, máme tu skvělé čaje, můžete si dát i pivo, máme víno, fresh juicy, mnoho nealkoholických nápojů, uděláme vám i smoothie. A já si zde velmi rád dávám skvělé, lahodné dortíky. Ale důležité je říct, proč tato kavárna vznikla. Protože nám se líbila idea kávy v klidném prostředí, v obklopení tisíců knih. A ty knížky zde čekají jenom na vás, protože k naší kávě si můžete jakoukoliv vzít, přečíst a rozhodně si nemusíte kupovat. Klidně odložte, vracejte se k ní, budeme rádi. Tato kavárna je vhodná pro milovníky velmi kvalitní kávy, ale můžete si sem sednout a v klidu číst nebo přijít třeba psát, že víme, že nám sem chodí spisovatelé, takže budeme rádi, když nový hit vznikne třeba v naší literární kavárně. A možná, až přijdete, tak si všimnete, že se tady něco děje, protože v naší kavárně se odehrávají desítky a desítky akcí a jedná se o křty, setkání s autory, autogramiády samozřejmě. A jsme rádi, že můžeme naše zákazníky a knihomoly přivést do tohoto prostředí a vytvořit příjemnou atmosféru, kterou můžeme všichni sdílet. No a já už bych měl ochutnat na tu kávu, protože se mi zbíhají sliny. Je skvělá jako vždy, takže přijďte to vyzkoušet. Budeme se na vás moc těšit a mějte se fajn.